herní Matrix, tak byl v roce 2001 přezdíváno střílečce Max Payne. A byl to právě Matrix, kterým se nechala hra inspirovat. Byť její vývoj nezačal po premiéře filmu roku 99, ale o celé 3 roky dřív, roku 96. Jde o vlastně druhou hru finského studia Remedy. Předtím Remedy udělalo jenom nějaké Dead Cars, nebo jak se to jmenovalo, automobilové závody, takové masakrózní. A potom hned se vrhli na tuhlentu ambiciozní střílečku, která byla ve vývoji přibližně 5 let, to znamená stejně dlouho jako jejich aktuální hra Alan Wake. Max Payne byl zajímavý kvůli tomu, že se mu podařilo přinést do akční hry Bullet Time. Když ho vývojáři vyvíjeli nebo o něm mluvili s novináři, tak ti se jich ptali, a nebude to zpomalovat akci, teď to přece nebude fungovat. A oni říkali, jen počkejte a uvidíte. A skutečně to fungovalo, od té doby máme v akčních hrách Bullet Time. Dalším zásadním prvkem bylo vyprávění příběhu skrz komiksové panely, kde se objevil v roli Maxe Payna nikoliv Mark Wahlberg, kterého známe z toho filmu, ale Sam Lake, scénárista Maxe Payna i Alana Wakea. A je to právě scénář, díky kterému Max Payne je tak zajímavou hrou. Celou dobu Max Payne, ten hrdina, sleduje mafiány, kteří vyvraždili jeho rodinu, a komentuje události vlastním takovým vnitřním hlasem. Právě to vypravěčství, které dodávalo hře velmi dramatický efekt, bylo pro Lakea nejdůležitější. On sám totiž vystudoval divadelní vědy na univerzitě v Helsinkách a proto měl ze stavbou dramatu svoje vlastní zkušenosti. Zatímco tedy psal ten příběh a nakonec přišel i s tím nápadem na komiksové panely, tak se programátoři snažili vyvíjet samotný ten engine. Všimněte si, že nejde o převzatý engine, musel se kvůli právě třeba tomu bullet timeu nebo různým partikelovým efektům vytvořit úplně nový engine, který se jmenuje MaxFX, a v podstatě na něm nebyla udělaná kromě pokračování Maxe Payna žádná další hra. A je důležité si připomenout, že ten engine byl hodně přívětivý k modifikacím. Modifikace právě na jednu z nich se tady koukáme, je to ta nejznámější katana, ve které jste mohli nejen tedy sekat s nožem, ale i provádět nejrůznější bojová umění a byly rozšířené možnosti toho bullet timeu. A další modifikace, které by vás třeba mohly takhle zpětně zajímat, je kung fu modifikace, kde můžete opravdu dělat jako kung fu pohyby a tak dále. Ta hra nevypadala vždycky takhle. První prototypy byly vlastně s grafikou ručně vytvářenou v grafickém studiu. Teprve posléze, když Remedy zjistila, že může dělat fotorealistickou grafiku, tak vyslala několik grafiků do New Yorku, aby zdokumentovali fotograficky předměstí New Yorka a aby přinesli vlastně ten vizuální feeling toho, jak to tam vypadá. To bylo posléze přesně přepsáno do hry a stejně tak obličeje všech těch postav byly nasnímány ze skeneru a došlo to tak daleko, protože Finové přece jenom nevypadají jako nějací italští mafiáni, že Sam Lake běhal za pizza bojem takovým tím, který rozváží pizzu nejen v Helsinkách, prostě všude, a tahal ho do toho skenovacího studia, aby dostal další nový obličej. Vlastně ochromení tou technologií a zároveň kvalitně vyprávěný příběh udělalo z Maxe Payna hitovku, která se dá velmi dobře hrát i dnes, jak zjistili Jarda, když právě natáčel tady to video. A možná bychom vám to i zpětně doporučili zahrát si to před Maxem Paynem 2, protože ty hry skvěle sedí dohromady. Na rozdíl teda od posléze nevydařeného filmu se zmíněným Markem Wahlbergem, který dost dobře nepochopil, co je podstatou toho interaktivního vyprávění a toho bullet timeu ve hrách, protože přišel vlastně před rokem nebo před 2 lety, před 3 lety, kdy, to znamená už dávno po Matrixu, kdy jsme všichni z toho byli tak ohromený, z toho bullet timeu ve filmech. Každopádně Max Payne byl tehdy první a to je nesmazatelný zásek do historie počítačových her. Právě v Alanu Wakeovi, to je ta aktuální hra, kterou Remedy vyvíjí a brzy vydá, tak se s bullet timeem také počítá a podle toho, co jsme viděli, tak vychází z toho, co se vlastně navrhlo v Maxi Payneovi, akorát je to tak 1000x vylepšené, takže určitě se máme na co těšit.